Není ti zima? Ne. A není ti vedro? Strašný. Ahoj, máme tady nové pondělí, to znamená nový díl naší Retro Game Show, kterou uvádím společně s mým milým kolegou Honzou Modrákem. Ahoj. Asi se ptáte, proč mám tohleto na sobě. Je to kvůli tomu, nejsem blázen, Honzo tady v tričku, já v čepici a v mikině a ve svetru. Je to kvůli tomu, že máme novou kolekci merče, čepice, máme tam šiltovky, mikiny, trička, bundy, vesty, klíčenky, přívěšky a chystáme speciální pinballové boty společně s firmou Vasky. Tak připravujeme kolekci, limitovanou kolekci bot pinballových. Takže když byste potom někdo chtěli mít pinballové boty, tak nemůžete váhat a musíte si je koupit. Budeme mít bohužel jenom asi tři velikosti. Pánský 45, 46, 47. A info k tomu dostanete na našich stránkách, kde bude odkaz, kde si můžete tyhle ty věci objednat. No, ale já už si to musím sundat, protože mi začíná být fakt strašný vedro. A já mezi tím teda můžu naznačit, my jsme se dřív, když jsme nedávno natáčeli díl o soundtrackích, tak jsme se tam trošku před kamerou, vlastně za kamerou po natáčení zasekli na Need for Speed. Zjistili jsme, že k téhle hře máme hodně oba co říct, hlavně teda Čenda samozřejmě, že si tu hru tak říkajíc odžil a odehrál. Doslova. A tak jsme si řekli, že to tady trošku probereme i před kamerou, viď? Rozhodně. Need for Speed pro mě je hodně srdeční záležitost, kdy jsem vlastně přes dvojku se dostal ke trojce, jedničce, čtyřce a pak se to se mnou jakoby rozjelo až po asi pátý, možná šestý díl. Úplně bych nemluvil o tom, o každý té hře jako takový, to si uděláme když tak speciál, nebo respektive uděláme si díl, jestli to normálně zrecenzujeme. Tady to má být náš kecací díl o tom, jaký jsou naše vzpomínky na tu herní sérii, co jsme s tou herní sérií zažili a jak jsme si to užili. Já k tomu mám takových pár bizarností trošičku, jako na čem jsem to hrál. Need for Speed jedničky, tak nejdřív jsem hrál na počítači, pak jsem hrál na Saturnu a až potom jsem se vrátil jakoby k tomu 3DO, protože jsem ho v té době neměl. Ale zajímavá věc u mě, docela jsem to pařil na jedničkovém PlayStationu, trojky a čtyřky, protože překvapivě to vypadá úplně super. Jo? Na tak málo výkonný konzole, vždycky ten PlayStation mě uchvacoval tím, jak prostě na nevýkonném hardwareu mohly vzniknout takhle vymakané hry, že to mělo super rozlišení relativně na tu dobu a na ten výkonový parametry té konzole super to vypadalo. I to mělo i nějaký efekty, že prostě to vypadalo moc pěkně a strašně mě mrzí, že taky slibovali, že vlastně na ten Saturn vyjde i Need for Speed 2, už byly taky někde nějaký teasery, nějaké informace o tom, nikdy se to nestalo, protože Saturn skončil dřív, než to jako vyšlo, ale pro mě prostě ta cesta byla tato vlastně a ty jedničky ještě jsem hrál až po dvojkách, protože jsme měli tenkrát ty kluci nějak dotáhli, roznesli je po síti u nás ve škole, když jsme měli novou počítačovou hernu, učebnu. A tam jsme vlastně, tam kluci nějak roznesli a to bylo furt, Need for Speed jsme jeli do kolečka, myslím, že to šlo tenkrát v 8 hráčích prostě, protože jsme měli 8 počítačů, tak všichni jsme hráli Need for Speed a byla to hrozná zábava. No, já si vybavuju Need for Speed jako jednu z prvních CDčkových her, který jsem měl, to znamená, předpokládám, možná to byl první díl, který potom vyšel vlastně na CDčku v té speciální edici, kdy se mi tam hrozně líbilo to intro, to je jedna z těch her, kdy jsme koukali jenom na intro, furt dokola, jako opravdu zírali jsme na ty... U jedničky. No, protože tam už byla vlastně to video, jo, tam už byly vlastně ty videa. Každému autu si tam měl vlastně. Každému autu nádherně natočený videa společně, že jo, s tou produkcí, to byla fakt jako špičková produkce, dělali to ten track, že jo? S tím časopisem Road and Track, přesně, takže to jsem koukal dokola furt. Potom si pamatuju Porsche Challenge, to je vlastně první titul, který jsem hrál na PlayStationu. Pětka, jasně. To je pátý díl teda, ano, kde mě bavil ten příběh, kde si vlastně hrál. Já nevím, jestli ty předchozí díly vůbec nějaký příběh měly, myslím si, že ne, že tohle byl vlastně první příběh jako v Need for Speedech, ale neberte mě za slovo, tak tam si vlastně hrál za toho, chtěl si se stát tím jezdcem, tý tovární jezdcem. Přesně tak, vlastně, no. Jo.
Takže to mě bavilo i ty modely, vlastně Porsche tehdy mělo takovou jako, ono má asi pořád, prostě fakt mě to lákalo to jezdit. No a potom samozřejmě jako honičky s policií, to je pro mě vlastně symbol celý série, jako Need for Speed. No, tomu se asi dostaneme, když Já jsem ty policajty teda moc nemusel, jako já jsem zpočátku to jako vypínal, do té doby než jsem zjistil, že to můžu hrát se svým kamarádem, že vlastně s Martinem Kesterem, tenkrát jsme to drtili, ty Need for Speed trojky a pak i čtyřky, a jsme hráli vlastně jako jeden za policajty, druhý za toho, který byl ten hříšník, který utíkal. A k těm pětkám je to tak, že já tenkrát si měl nový komp, měl jsem tenkrát AMD K6 dvojku s funkcemi 3D, to znamená dvojka, nějakých 450 MHz, tam jsem to tenkrát spustil, překvapivě to běželo docela plynule, protože jsem měl Voodoo Banshee tenkrát, nebo Voodoo Rush, to už si nepamatuju, no ale mě strašně na tom nakrknul ten, jak jsem byl zvyklý z Need for Speed, taková arkádovka, žádná simulace, tady se ty auta chovaly hrozně reálně. Že to prostě furt přetáčelo, musel jsem opravdu brzdit, nemohl jsem to jet furt pod plynem, musel jsem to hlídat prostě, abych někde nenaboural a podobně, tak to mě trošku jakoby štvalo, ale potom, když jsem začal hrát tu kampaň, tenkrát jsem to hrál na PlayStationu nížce a úplně super věc. A mimochodem, ta pětka má, je to první hra, která má jiný soundtrack než ty předchozí, nebo respektive to říkám špatně, jo. Ta pětka má jiný soundtrack, než má ta dvojka, trojka a čtyřka. Ty byly takový hodně, takový techno, hodně rychle. Tam byl mix, tam byl jazz, byl tam blues, trošku rocku, ale opravdu ta hudba, byl tam i rap, byly tam pár rapových skladeb, byl takový zajímavý. A tady se to pak lámalo, potom vyšlo to Hot Pursuit 2, a pak vyšlo, myslím, Carbon, Most Wanted a tyhle ty, a tam už se s nějakýma soundtrackama nedělali, tam prostě naházeli normálně tracky, co z tenkrát bylo populární v té daní době, když ta hra vycházela. No tak ty undergroundy, to už byla kultura spíš taková jako... Rychlé a zbysilé, takový přesně, těch. Rap a hip-hop a podobně, no, to mi nebylo úplně vlastní, ale undergroundy rozhodně, to je 2003, 2004 dvojky a to vlastně už dneska taky retro, to klidně 20 let stará hra a to musím říct, že to jsme teda taky hráli hodně. Jako, no. To byly vlastně už trošku, už to nebyl jako level za levelem, už to bylo trošku jako otevřený, ne? Ty undergroundy. Jo, byly otevřenější. Už tam přibyly ty zkratky, oni ty zkratky vždycky byly i třeba ve trojce, že si občas někudy přes nějakou zatáčku, když to měl vychytaný, tak si to mohl zkrátit. No. Jo, to se mi... Ale tady to bylo rozlehlejší, že si opravdu odbočil, možná už v tom Porsche to bylo, že si odbočil a kus toho města stil jako trošku jinou trasu. No, já musím říct, že jsem tehdy v té době na té PS2 vlastně hrál hlavně ten Burnout, jsem to říkal moc krát, že to prostě byla pro mě jako vlastně arkádové závody jako nejmilovanější. Jasně. Ale vedle toho ty undergroundy jsem hrál hodně právě díky té rozmanitosti, to přece jenom byla jako hra, kterou šlo, byla jako delší jako i do hra. Jak jsme točili Ridge Racer, vlastně díl od Ridge Raceru, jak jsme tam někdy rozsekal, jsme to hráli, to bylo ještě úplně ve starém studiu vlastně v Kralupe, který nahoru si dáme odkaz, tak teďka jsem ho opravoval v Plzni, protože jsme měli problémy s volantem, tam máme Ridge Racer 2, tak jsme měli problémy s volantem, že to nějak jako nereagoval, jak jsem opravoval, vzpomněl jsem si právě na tebe, a koukal jsem na tu grafiku a vlastně, jak jsem v tom díle o Ridge Racer, myslím, že jsem to tam zmiňoval, tu grafiku, že byla úplně jako někde jinde v těch Need for Speedů, že to bylo úplně top a Ridge Racer byl takový jako nic moc, tak musím říct, že je to jiný styl grafiky, ale taky má něco do sebe, jo? Že se mi to vlastně líbilo, že jsem nebylo to jenom o tom, že jsem to opravil, šel jsem od toho, ale opravil jsem to a sjel jsem tam ještě asi hodinu a furt do kolečka jsem to jezdil. Protože ta grafika se mi ve finále jako líbila. Přišla mi taková a la Screamer trošičku, jo? taková no, prostě já ti jako rozumím, jiná, co myslíš, no. Jako vlastně umělecky to bylo jako jinak zaměřený než ty Japonci. A já jsem ty první díly hrál potom hlavně hodně na PCčku a tam už si to mohl pustit v tom větším rozlišení, jo. Nějaký 800x600 nebo ještě větší. 1024x768 na 15,5 monitorů nádherný CRTčko prostě. Jo, ta PlayStation tomu vůbec nemohla tehdy konkurovat. Vůbec a ještě tenkrát šlo i jako už byla taková ta doba, kdy už každému nestačilo ty chrchlající bedničky u počítače, ale u těch trojek s příchodem mi přišlo, že už začali všichni vyměňovat takový ty bílý plastáky za nějaký lepší repráky, od, já nevím, tenkrát já jsem měl od Creativu nějaký 4.1 systém, že jsem měl 4 ty satelity a subwoofer a to bylo úplně, nebo od Legit, já jsem měl ty Creativy, protože byly levnější, tenkrát jsem se kupoval. No a tam bylo třeba u těch trojek už si bylo možný zapnout ten EAX, ten prostorový zvuk a to byla úplně jako dimenze, ten soundtrack a ještě k tomu ty zvuky, fakt to bylo super. No a ta grafika, prostě všechno dohromady, to drželo až po ten pátý díl a pak to začalo už jako být tou jinou cestou, možná ještě ty odporusy dvojky šly pak už jakoby další díly už trošku jinou cestou. Ale mě by zajímalo to s těma policajtama, jak ty to máš, protože jak jsem říkal, mě to prostě zpočátku hrozně vadilo.
No já jsem hrál i za policajty třeba, že jo? No jasně, okay. To by bavilo míň, ale rozumím. Ne, tak bylo to taktický, když ti tam prostě dávali, pokládali ty ježky, nebo jak se to jmenuje? Spikes, ty hřebíky, no. Tak to prostě jako musel si dát pozor, nebylo to jenom o nějakým ťukesu. To mě samozřejmě vadilo víc, že tam často v některých těch hrách prostě oni ti tam lehce tě tam ťukli, aby tě dostali do hodin a to prostě nešlo si tomu moc bránit. Už tady nevím, který díl, to se mi jako hodně spojuje, takže to přesně nevím. Ale ta obrana těma spajkama, to bylo jako super, no. To mě bavilo hodně. Já jsem chtěl ještě k promění té grafice se musím vrátit, že nejenom ta... I ty lokace mě hrozně přišly, že v tom prostě byly navrch před tím Ridge Racerem. No. Ridge Racer byl ve městě, bylo to fajn, ale takový jako neonový města, takový jako futuristický, hodně noc, svítilo to tam. Ale tady vlastně si prostě jezdil tou krajinou americkou, jo. S těma americkýma bourákama. Red Rock a teď tam projížděl tam těma, no, projížděl tam těma, mezi těma skálama, vodopády tam byly, vesnice okolem tebe, jenom poušť nebo i louky, jo. To mělo to něco do sebe, no. Hometown, vlastně ta první mapa. A mi se u toho hodně líbí, takový ten mod, že to ten Ridge Racer nemá. Že ty můžeš tu tratit pospátku, ale zároveň i zrcadlově. No, jo. Takže nejdeš jenom pospátku, ale můžeš i zrcadlově, no, že ta trať jako otočená. To hodně a hodně, co se mi líbí v těch trojkách, protože ty jako docela teďka poslední dobou jako hraju hodně po síti, tak se mi líbí ty varianty toho, že ty na startu začínáš tu trať stejnou, ale ona se pak někde rozvětví a vlastně jedeš jakoby jinudy, ale vidíš v dálce třeba části té trati, po které ty zrovna nejedeš, která jakoby jiná, a pak když se vracíš se zpátky k tomu cíli, tak zase vidíš kus té tratě, prostě, po který jezdíš jakoby jinou trať a vlastně připojuješ se na tu vlastně aktuální trať, kterou vlastně už máš třeba na ten hometown. Jo, no, tam jsou vlastně dvě ty mapy. No. A jak jsi říkal, jako ta grafika je úplně fantastická. Já do dneška jsem fascinován u Need for Speed tím zvukem, tu grafikou a i chováním těch aut. Prostě, jo, že když se to pak naučíš, jedeš prostě plný plyn a je to prostě, jsi schopný furt se zlepšovat strašlivým způsobem. Jo. Já to vidím u nás, že to jdeme po té síti, jak prostě setinku po setince se zlepšujeme a předháníme se v nějakých těch lokacích a je to ohromná zábava. No. A k těm policajtům, co se mi jako hodně líbí, je, že vlastně, když posloucháš tu vysílačku, jak máš vlastně ten radar, tak, dobře, posloucháš tu vysílačku a slyšíš, jak červený Camaro prostě, jo, překročilo rychlost obci, a víš, že prostě blížíš se, ukazuje se ty. A nebo tam máš ten detektor na policii, takže dopředu můžeš zpomalit, to taky dobrý. Jo, takže to je tady to, na tohleto já mám jako super vzpomínky a ohromná atmosféra a vlastně tenkrát jsem ulítal, měl jsem rád jako auta sportovní, ale trošku jakoby v těch Need for Speedech byly vždycky takový ty auta, ne jakoby okruhový speciály, samozřejmě byly tam upravovaný Mercedesy, že jo, byly tam upravovaný těch prvních dílech předtím, tak tam byl Diablo SV, ale to furt nejsou okruhové speciály, to jsou spíš takový ty auta prostě na nějaký flexení, na okresky nebo někde prostě to, ale pak tam začali dávat i Lotusy a byl tam vlastně z Lotusu vycházející Opel Speedster a já jsem ho tenkrát viděl a úplně jsem proto zahořel pro to auto, musel jsem si ho koupit a to bylo v období, kdy já jsem přes den jsem jezdil ve Speedstru prostě po silnicích a přes noc jsem hrál Need for Speed dvojky, ty Most Wanted dvojky, protože, pardon, Hot Pursuit dvojky, protože prostě jsem tím autem fakt jako žil, jo, já jsem byl schopný v tom prostě jako no prostě furt jsem v tom seděl, poslouchal hudbu, když jsem s tím nejezdil, nebo jsem s tím jezdil, anebo jsem to pak hrál na tom počítači a vtipný bylo, já jsem ono to měl i rádio na CDčka už výroby a vlastně já jsem si tam pouštěl hudbu vlastně z těch Need for Speedů, co byla z těch Most Hot Pursuit dvojky, tak jsem, když jsem řídil, tak jsem vlastně poslouchal tu hudbu. To je nebezpečný, už si myslím, že máš tendenci člapat na plyn. Já jsem byl fakt úplně jako posedlej tím autem, jo. Ono to vážilo 750 kg, mělo to extra výkon, já nevím, to mělo 143 kW nebo něco takového, 140 kW, a 750 kg, jako, tak to hrabalo i na trojku prostě, když se to jezdilo, a jak to i brzdilo, jak se to chovalo na silnici, no fantastická věc, takže no. Po tomhle tom, ale to utnulo a vlastně já už ty další Need for Speedy hrával jsem je, třeba na PSPčku, kvůli tomu, že jsem měl PSPčko tenkrát, tak Carbony, Most Wanted dvojky jsem měl na PSPčku, ale už to bylo prostě něco jiného. No ty nový díly už si myslím, že ani shifty, že jo, to už byly takový spíš, už to už nebyly moc arkády, to už byly simulace, tak tam už to pro mě skončilo. A teď ten poslední díl, ten jsem třeba zkoušel a třeba to šlo, ale už tomu jako... Už nemám tu vůbec ty ambice se do toho nějak ponořit, navíc prostě v těch 20 člověk to vnímá jako jinak ty závody. No. Ještě mi řekni to srovnání třeba toho modelu jo, jízdního, jak jsi to cítil ty, protože říkáš, že jsi to hodně, že jsi byl hodně takový jako petrolhead, tak co třeba jako s Gran Turismem, víš, přece jenom... To Gran Turismo, tak to má úplně jako zase jako ty výhody někde jinde, že jo. Tam máš neuvěřitelné nepřeberné množství
výběru aut, nebo v té době to bylo, dneska už je to běžný, dneska když si jdeš zahrát Forzu, tak tam máš od každé značky prostě já nevím, 15-20 aut, že jo, prostě jo, to tenkrát nebylo běžný. Tenkrát v této době tak si měl třeba 10-12, když to šlo dobře, jak 15 aut a ostatní potom už třeba dostahovat, už u těch trojek už to byla výhoda, že už to mohl stahovat z toho internetu, jo. Nebo i možná u dvojek už to bylo možný. Byla i oktávka někde, ne? Jo, jo, super, no mé ve trojkách se jde superbem, že jo, prostě šestiválcovým, no. No, favorit. Ale to, ale bylo to o tom, že to tenkrát, bylo to znát, že to bylo dodělávané do toho, jo. Když toto, když to ty originální, nebo v tom Gran Turismo to vždycky mělo strašně silný ten, jako motiv v tom, že tam těch her, nebo těch aut, měl ohromný množství a mohl si opravdu vybrat to, co si chtěl, to jakoby... No, ale oni měli nebylo, no. problém v tom, že neměli to poškození vůbec. Jasně, protože jasně. právě potřebovali tam mít ty automobilky a tehdy ještě ty automobilky s tím měli problém, nechtěli, aby se jejich auta prostě poškozovaly. Zatímco v tom Need for Speed tam už jako... Po čtyřky, po těch high stakes, nebo Porsche, pětka určitě, ta to měla, ale čtyřka ty high stakes, oni byly diverze high stakes a ta druhá se jmenovala podle toho, pro jaký to byl trh. No. Tak tahle ta čtyřka myslím, že už taky měla nějaký poškození. A to, to bylo tehdy velký téma, jo? Že se to, vím, že se to hodně řešilo mezi hráčem a závodních her, že prostě to štvalo, že tam prostě naráží do sebe a odráží se od sebe a nic se neděje. A potom najednou to přišlo a byl to jako, byla to událost v podstatě. No. Tak a mi se třeba líbí u těch moderních her, třeba u těch Forzy, že tyhle věci můžeš povypínat, že OK, tak prostě naopak. Jako, že to chceš jako mít... Přesně tak, že to chci mít arkádově, jo? Takže... Jo. Nechci čekat na to, až si mi zahřejou pneumatiky na to, abych to mohl prostě pálit. Takoby, takže teplotu pneumatik nehlídám, mám vypnutý takový to. Poškození toho auta si třeba nechám zapnutý, protože se mi to líbí, jak se to deformuje, ale mám vypnutý to, že prostě neníčí se mi... To má vliv na ty jízdní parametry, jasný. No tak dneska vlastně z dnešního pohledu hraješ, já jsem se odhalil, já to prostě full hraju. Dvojky, second edition, trojky a čtyřky, občas i ty pětky, jako nejvíc asi hraju ty trojky teda. Tak si zahraju, jak to máš? No hele, teď hraju, už jsem to taky myslím říkal, ten Burnout na PS2 emulátoru. Mám to na větším rozlišení, na widescreenu přepnutý a teď jsem se trošku jako navnadil, že bych si tam mohl zkusit ten Undergroundy, no, zahrát. Jo, tak to úplně první díly, tady jsme to zkoušeli, nebo prostě jsme dělali nějaký jako mejdany ještě že, v těch svých jiných provozovnách, tak to je jako super, ale už jako, že bych se tomu vrátil, to už je fakt jako velký retro. Ale ty Undergroundy, až dohraju Burnouty, tak si ty Undergroundy zkusím, no. Zajímavý pohled, já prostě se o to nedokážu odprostit a jsem tím pohlcený, jak tím Doomem, že jo, Unreal Tournamentem a tohleto. To jsou věci, co si prostě jednou za pár měsíců musím jako zahrát a ponořit se do toho, no. A film? To já jsem to neviděl. Vůbec neviděl, to je jasný. No. Já jsem to neviděl, já jsem na to nechtěl koukat, protože prostě... To je špatně, no. To je špatně. Jako špatně jsem to neviděl, nebo ten ne, film špatně, je špatně? Ne, špatně, že dobře se udělal, že jsi to neviděl. No. To myslím, že jsem přesně tak jako dobře udělal, protože já si nechci brát tu... Tu radost, jak to pamatuješ. No, jasně, tak to jsme probrali asi všechno. Carbon, tam byly jako velmi zoufalý díly některý. No, jasně, ten Carbon, jako to bylo... A ten Carbon to byl první, co jsem hrál na PSPčku. No. Jo, tak na PSPčku. To jsem si koupil v Japonsku, protože to bylo levný tenkrát, tak jsem ho koupil prostě v přepočtu asi za 5 kilo, tak jsem si koupil japonský Carbony, takže jsem ani nejel ten, jak to říct, no prostě ten příběh, ale jezdil jsem ten quick play prostě jenom. A i tak se mi to líbilo, byla tam i docela zajímavá hudba, ale prostě bylo to jenom, hrál jsem to asi jenom kvůli tomu, že jsem tu hru měl na to PSPčko, ale moc jiných her jsem na to neměl. Stejně jako jsem hrál potom ty Most Wanted dvojky, to jsem taky hrál na tom PSPčku, to už jsem měl teda jako normálně v angličtině. A já třeba jako ty Need for Speedy aktuálně, abych jako demonstroval to, jak mi to moc jako nebaví. Já jsem si před Vánocema koupil asi 100, 150 her na PS4, na PS5 hlavně. A Need for Speed se nerozbal jediný, tam furt prostě jako leže. Zkoušel jsem různý VRCčka, zkoušel jsem nový Gran Turismo, že jo, 7 a spoustu dalších her a ty Need for Speed, těch jsem se ještě ani jako nedot. A navíc i kvůli tomu, že jsem zjistil, že to je všechno multiplayer jako jenom přes online, že to nejde hrát jako dva na jedné konzoli. Ale já když tady vidím jenom některé ty díly The Run, jo, to jsou úplně zapomenutý díly 2011, jo. Prostě, nebo Rivals 2013, jo. Payback, tyjo, to bylo slabý, ale to už nedělá ani retro. Podle těch názvů, když to čteš, tak já jsem asi všechny hrál vlastně, no to... jakoby, jo, ale bylo to jenom, že jsem si to zapnul a vypnul. Ale tady koukám, poslední díl, kterým jsem fakt hodně hrál, je Hold Pursuit, to byl vlastně ten remake 2010, jasně. To bylo super s těma policajtama. Tam vlastně byly ten původní vize těch původních dílů, to mě jako bavilo, Hold Pursuit. Okay, no. To je PS4, tak to se ještě by se dalo, i na Switchi to vyšlo.
tak to možná se k tomu vrátí. No, no přesně, to jsem taky chtěl říct. To bych si možná ještě vyzkoušel, na tom Switchi, to mě celé zajímá. Tak jo, byly Need for Speedy. Tak jo, díky za vaše sledování, za vaši přítomnost tady na premiéře, nebo jestli nás koukáte už potom ze záznamu. Každopádně těšíme se na vás u nás v Muzeu her a potom další pondělí u našeho nového dílu. Mějte se, čau. Ahoj. We'll be right back.